Určitě nám dáte za pravdu, že když si kdokoliv z nás má představit mamuta, objeví se mu před očima stejný obraz. Ten, který viděl ve škole, když se učil o pravěku a lovcích mamutů, nebo si vzpomene na film Cesta do pravěku. Tak ho znají ale i všude ve světě a nakreslil ho náš malíř Zdeněk Burian. Na Tachovském zámku si teď jeho známé kresby můžete připomenout na výstavě Zdeněk Burian, malíř ztraceného času. Ono to vlastně začalo díky turistickému pochodu, když jsme byli jednou ve Štramberku, tak on tam má svoji galerii pan Zdeněk Burian. Ale když jsem napsala do galerie, jestli by neměli náhodou putovní výstavu, tak mě odkázali na pana Ptáčka, oni že putovní výstavy nedělají. Kontakt na pana Josefa Ptáčka ale stoprocentně vyšel a jeho reprodukce Burianových obrazů zaplnili nejen druhé, ale i třetí patro zámku. Jsou tu samozřejmě i ty s mamutem a pan Ptáček nás osobně provedl. Tady máte obrázek a tam vedle je obrázek k povídce Lovci mamutu, která vyšla v 33. roce v Malým čtenáři, to byl časopis pro mládež. Naštěstí ho tehdy nečetli jenom děti. A tam si tohohle z toho obrázku nebo těch obrázků všimnul pan profesor Josef Augusta a od roku 35 do smrti pana profesora v roce 68 trvala nepřetržitě a velice plodná spolupráce mezi těmito dvěma. To znamená mezi známým paleontologem a vědcem profesorem Josefem Augustou a Zdeňkem Burianem. On všechno do detailu velice pečlivě studoval, probíral s těma odborníkama, takže to byla vlastně vědecká rekonstrukce té nějaké doby. Úctyhodné dílo Zdeňka Buriana zahrnuje přibližně 10 000 kreseb. Ilustroval knihy Jaroslava Foglara, Karla Máje, Jacka Londona, Edvarda Štorcha či Žila Verna. Potkat se s jejich hrdiny teď můžete ve výstavních prostorách Tachovského zámku. Co je na něm to, co bych rád předal každému, aby jsme si to uvědomili? Dostal velký talent od Pána Boha. Tohle neumí kde kdo. A záviděj nám ho ve světě, celý svět.